Adame, po návratu do rytířského dresu, druhý zápas, druhá výhra za 3 body. Jak to prožíváš? Jsi nervózní? Jsem, protože furt ty zápasy jsou všechny, že musíme vyhrát, furt body se moc neměnily, takže ta nervozita tam je, ten tlak tam je, ale myslím si, že to není jenom u mě, ale i u všech hráčů, jako celý tým to vnímáme stejně, takže nechci dělat rozdíl mezi sebou a hráčem a musíme se s tím porvat všichni. V Brně jsi si dozvěděl o svém startu až na rozbruslení, když bylo vidět, že Denis Gordla hrát nemůže, dneska už si to věděl dopředu, jak se lišila pro tebe příprava na ten zápas? Vlastně nijak, tam asi jenom s tím vědomím, že to vím, už jakoby tak ta psychická příprava jde předem, nebo jakoby takový to uvědomění se toho, že prostě do toho zápasu jdu, takže se udělá pohodu, vyčistit si hlavu, ale jinak jako fyzická příprava před zápasem a všechno, co se toho týče, tak to je furt stejný. Jsi ten tým tu kabinu v podstatě v září opustil, šel si do Šance ligy do Ústí, potom do Motoru Český Budějovice. V jakém stavu si ten tým našel, když jsi se vrátil? Vlastně když jsem sem přišel, což bylo na zápas proti Spartě, tak to byla právě ta 11. proherní šňůra, takže tam ta psychika byla obtížná. Věděli jsme, že potřebujeme vyhrát nutně, ale vlastně ten zápas se to zlomilo proti Spartě a jsem rád, že vlastně nás to nastartovalo a určitě nám to hodně pomohlo. V Brně výborný zápas tvý strany, nejlepší hráč utkání, pouze jedna inkasovaná branka, tak asi ti to pomohlo na sebevědomí i do toho dnešního zápasu? Jo, pomohlo to hodně, tak byl to můj první pořádný zápas extraligovej, a ještě v takovýhle situaci, kdy ty zápasy jsou potřeba vyhrát. Takže tam ta nervozita byla, dneska už to bylo mnohem lepší, ale furt je to zápas, který prostě má hodnotu, takže ta nervozita tam je vždycky, ale já vlastně tu nervozitu vnímám tak, že mi to žene dopředu a pomáháme to do toho zápasu. Je to pro tebe rozdílná sezona, v Ústí si častokrát dostával hodně gólů, ten tým hrál ve spodku tabulky a ty zápasy častokrát byly, nechci říct o ničem, ale nebyly tak vypjatý jako teďko, tak jaký to je pro tebe se přeorientovat zkrátka z té mentality na to, že co nejvíc musím chytit, protože bude hodně šancí a teďko na to, že je fakt důležitá ta výhra? Tak pro toho golma je to v podstatě stejný, protože čím víc chytím, tím větší dávám šance klukům, že vyhrajeme a teď už je jedno, vlastně, jestli je to 45 střel nebo 25 střel, vlastně každá ta střela se počítá a na každou tu střelu musím být připravený. Tam jediný, co je možná výhoda, když na tebe jde 45 střel, je to, že vlastně víc seš v tom zápase a seš na to připravený. Po dobu několika měsíců se tady utvářel kult Denise Gordly, tak bych to nazval. Teď si přišel do branky, ty jsou to 2 vítězství, fanoušci skandovali tvoje jméno, tak jak se cítíš? Tak potěší mě to vždycky, když to slyším v zápase, tak to potěší. Myslím si, že každýho hráče, když střelí gól a vyvolává jeho jméno, tak to pozbudí to toho hráče, nakopne ho to ještě dál, aby předvedl ještě více v něm a vždycky je to pozitivní. Rozhodující zápas sezony v pátek, poslední v sezóně, už víš, jestli budeš chytat? Ještě nevím, ale to se dozvíme až před zápasem.